Ahoj lidi, já jsem Sabina a dneska jsem tady se skupinou Oron. Ahoj kluci. Čau, ahoj. Ahoj. Vy tady dneska křtíte svoje album na Spark Party, kapitola 3. Jak se cítíte? Unaveně. Dlouhá cesta, ale těšíme se. Zatím je to tady moc pěkný, takže bude to dobré asi. Určitě, atmosféra je perfektní, lidi se baví, já si myslím, že to bude dobrý. Fresh, vyloženě. Také rozdílné názory tady. A... tak jako unaveně znamená fresh, tak je to v pohodě, jako víš co? A vaše nové album, kapitola 3, pojednává hodně o takových společenských tématech a různých problémech. Vy pocházíte z Mostu, tam je hodně takových vyloučených lokalit. Myslíte si, že to s tím nějak souvisí, tady ta inspirace? Tak já jsem teď, že ten Friedrich je na tom moc líbí, jako. Mezi náma děvčaty, jako. Ty jsi ne, tady Jirky, tam, jako. To není konkrétně jako okresová otázka, jo. Moslou nekomu to vtelo. Ano, pocházíme z té oblasti, ale spíš to jsou jakoby všeobecný témata. Politika a nejen politika, jsou tam mytologické věci, jsou tam historické věci. Takže ta politika tam je taky, ale je to spíš obecně. Nejedná se o to, že Most je Most. A jak říkal Tomáš, Friedrich je taky Friedrich. Jako. Myslím, že bylo řečený všechno opravdu, protože témata máme historický, všeobecně společenský. My si neříkáme to, že teď uděláme takovouhle písničku. Prostě to, o čem chceme napsat, o tom tu písničku prostě napíšeme. No prostě scénář napsal Prušinovský a Kolečko a udělali jsme to my. No. Na druhou stranu je Most i takové místo plné fabrik. Myslíte si, že je to stělesněním thrash metalu? To si úplně nemyslím. No, ale ono to k tomu jako odpovídá, že jo? Prostě trash je, vole, výchozí bod z punku, že jo? Když nemůžeš posunout punk, máš trash metal. A furt je to sociální věc, průmysl, těžký průmysl, takže možná jako jo, asi, ale... To jsi mě překvapil, protože to jsem jako nikdy nevěděl, jako že by mi to připomínalo jako ty fabriky, ty vole. Jako. Když nemůžeš posunout punk, máš trash, to jsi nevěděl. Já to jsem věděl, ale ty fabriky máme úplně na salámu. A tak ta pracující síla, ne? Možná to tak je. Berte našeho zpěváka, ten mi víc jak já, to je pohodě. Já skládám jenom muziku. Ne, já bych to vzal ještě z jiného hrnce. Když vemu to, že je člověk v práci zadřený jako kokot, a v tom ho napadne ten text. Jo, tak možná je to ta odpověď na tu otázku. Nicméně to je jako s tou domácí kuchyní, viď? Ta domácí kuchyně, to se říká, že to je jako díra do zadku, ale každý máme tu svoji, že jo? Takže takhle děláme i tu muziku, no. A když se na to si vlastně narazil, na ty témata těch různých keltských mytologií, když kritizujete tu společnost, myslíte si, že spjetí člověka s přírodou může být nějakým východiskem? No rozhodně je lepší spjetí s přírodou, to je ta otázka toho pohanství, jo. To radši budu věřit v sílu přírody, než nějakýho pána, co sedí někde možná na obláčku, když to řeknu takhle, jo. Takže žádný katolictví, žádný křesťanství, ale věřit v přírodu. Oheň, voda, země, vzduch, víc ti to nedá. Na novém albu spolupracujete se zpěvačkou Dalien, jak jste se k tomu dostali? Dalien známe, Danielu známe a zdravíme jí, známe jí dlouho. Šikovná holka, má za sebou spoustu projektů a my jsme věděli, co vlastně chceme. A chtěli jsme ten ženský element a teď bych ji opět chtěl pohladit a pochválit, jak k tomu dala ten part, který jsme vlastně ani od ní nečekali. Jo, přidala tam takový ty skandinávský ženský vokály, což úplně rozbila naše představy o tom a naplnila tu skladbu, jak měla, takže... Jedině veškerý plusy a děkujeme. Určitě, hlavně pro mě třeba bylo strašně velký plus, když mi napsala, že zkusí vlastně čistý vokály, který mám, ona se nikde neprezentuje. A vlastně říká, hele, zkusíme, uvidíme, jak to bude znít a buď se vám to bude líbit nebo ne. A myslela to jako výzvu. Přesně tak. A to byla výzva pro nás, ale zároveň to byla výzva i pro ní. A jak to dopadlo, my osobně si myslíme, že víc než 100%, ale o tom si udělá každý obrázek sám, že jo. Zkrátka prostě čepička dolů, klobouček vlastně, že? Pomyslný klobouk, ano. Bylo to takové na první dobrou a jako řekli jsme si OK, to je přesně ono, co chcem. A myslím si, že se to povedlo. Tak jo, tak já vám moc krát děkuju za to, že jste mi poskytli čas a dali mi rozhovor. Přeju vám, ať se vydaří křest na jedničku. Děkujeme. Moc děkuju, tohle byli Oron. Díky moc. Čau.